Tokyo Hotel jsou v Praze a večer vystoupí v klubu Sasazu. Nám slíbili rozhovor, tak snad vše klapne a vy se na něj můžete těšit ve středečních Očko News. V pátek si vyrazil Niall Horan na koncert Ariany Grande. Zatímco na koncertě byl spatřen s dalšími celebritami, po poslední písničce se rychle zdechnul v doprovodu neznámé krásky. Že by se nám Niall zamiloval? Zayn se o víkendu na svém Instagramu pochlubil novým tetováním. Jde o písmena SGT, což je zřejmě zkratka pro jeho aktuální single Still Got Time. No, my bychom radši klip než další kérku. Justin si v Brazílii užívá. Nejdřív přišla zpráva, jak se v autě tulil ke krásné brunetce a teď, že přes FaceTime posílá pusy další krásce. No má toho hodně chlapec. Více se dočtete na Očko.tv. Beyoncé na svůj Instagram nahodila tohle video a fanoušci šílí a hledají v tom skryté vzkazy. Například to, že podle sexy křivek, na které je ve videu kladen důraz, je jasný, že Beyoncé čeká holčičky. No a jiní v tom zase vidí příslib nové desky. Tak či tak, odpověď se dozvíme brzy.